začneme asi s pravidly praktickou formou. Takže první si stoupne k tomu platu vajíček na startovní čáru. Takže já to odstartuju. A to už on. Opatrně, ale rázně, výborně, fandíme. Výborně, nebrání. Ne, kdo spadne, nebrat. Nebrat, když spadne na zem, nebrat vajíčko, musí se pouze chytit. Ano, ano! Jsou dvě minuty! Kolik nám zbývá? 27 sekund ještě. Už 27. Nestresujte se, ještě máte minutu něco. Výborně. Mysleli jsme, že ztráty budou větší. Ostatní družstva mají tu výhodu, že mohou zkouknout taktiku. Nevadí, jedeme dál. Výborně. No jo. Určitý počet vajíček, co s Pavlou se nezbírá, takže pouze co chytíte, posouváte, přehazujete dál. Kdo už nemá vajíčka, tak se očistí. Konec. Od relice. Doufám, že není rozbité. Hej, ale to zjím nás pokud. Druhé družstvo vedle od druhé kádí. Pak je bílá lhota ženy, to je modrá. 3, 2, 1, teď. 2 minuty. Máte na to, abyste co nejvíce neporušený vajíček dostali do cíle, do plata. Pokud vám vajíčko spadne, nezvedat, pouze to, co chytíte, putuje dál. Je, ty máš tak pracká na straně. Krásně, elegantně. Zvládáte to na výbornou, skvěle, daří se. Jedem! Pojď! Diváci, můžete skandovat, hodně to pomáhá, věřte. Výborně! No! Je to jak možka. Jedu, neznamená to, ještě je čas. 15 sekund do konce. Dravá vajíčka má smůlu, vlastní nepoužívat. Mě moc toho tady, kurva. Mám jedno. Spostá slova nepoužívat. Konec. Stop, takže dojde na sčítání. Glaxo, Haňoští. Ty se budou držet zelené barvy na zemi, to znamená pět se rozmístí podél štafety. Luci. Jo, takže a pak je 29. Takže 29. Děkuji. A je tam ten rozhodčí, který to chtěl. Jo. Mladej. No. Správně, vidím se tady rozcvičovat, to jsou zodpovědní 6, závodníci. 6, 9, 12, 15, 17. Neboj. Vyrám, jo? Ať jsem ke ty 100 rozhodčí. Ještě máte chvilku čas. Začne za 3, 2, 1. Začal z prudka, to jak kdybyste házeli soupeři nikoli z přízněné duši, ale to nevadí, je to o to atraktivnější, výborně. Je to svižné, rychlé tempo.
Výborně, chválím diváky, že povzbuzují. Umění je i dobře umývat vajíčku, někteří používají tuto taktiku, nechytit, ale utéct. Jestli máte ještě na startu nějaká vajíčka, tak je pošlete do cíle. Pozor, budeme končit. Konec. Mohu risknout, protože by mělo do spodu. Všichni jste se toho zhostili na výbornou. Gratulujeme, že jste přežili první disciplínu a jak se na vás dívám, jste docela čiští. Ano, chtělo by to být krajinu příště. V rukách jsem to rozbilo. Jakmile čtyři disciplíny budou v tom sektoru. Kde je rozbitý? Kde je rozbitý? Ty ho nevidíš? Tady. No však, jeden, dva, tři, čtyři. Ale je tam, ale je tam. Jo, čtyři, mají. Já bych ještě chtěla. A před námi je druhá disciplína a to je po oblíbené vajíčkové štafety ještě oblíbenější pivní štafeta. Vypije svoje pivo, běží do cíle, to je tady, už se nevrací. Jakmile je v cíli, vybíhá další. Takže první se připraví, je to ukázka pivní štafety, 3, 2, 1, hvízd. Sedám, vyberu si jedno pivo a piju jenom svoje. Teda to je trénink. Výborně, to je svoje. A vybíhá další už. Ano, sedám, beru pivo a piju. Ale bože, co vy děláte do volným čase, chlapí? Pojď, pojď! Jedem. A vybíhá třetí z družstva. Kurva, já jsem... Pane starosto, pane předsedu, toto! Říkaj malý, jo. Říkaj malý, jo. Sedám. Ježiš, to je pravda. Nebrintej, nebrintej! Nebrintej, nebrintej! To je to, to bych se stýděla. Přátelé, tak takhle ne, teda. Já mě odpozit. Nicméně, co se týče času, nebude to úplně nejlepší. Kterou už osadne? Otázka, aby to všechno bylo. Ano, další, předposlední. Výborně, to bude trénové určitě. To bude na ex. Nezadívejte, to jste ještě neviděli. Jo, bude euro pivo. Je minuty 11:25 Takže pro všechny, kteří z vás budou soutěžit, tohle je otázka na jedna. Jedu se dám, piju na stůl kelímek a do cíle. Všichni vybíhá další. Super, jej.
jí to natří. To nám ukázal jasně pan starosta z Litovle, hlavní rozhodčí má připraveno, takže 3, 2, 1. Penalizace se nepočítá za prázdný, vybitý kelímek, který upadne nebo se přehrne pouze za plný. Dělej, pojď, pojď, Kubička, to zněl krizovku. 1. Zaber, Báru! Jeď! Jedem, jedem, Báru! Na zdraví, Báru! Pijem, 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 skončila. 15 minut, než nachystáme další. Můžete se teď obejmout.